Tak krásné ráno, máme pondělí. Já akorát jdu do školy, já mám školu teda od 11:30. No a odpoledne mě čeká schůzka a pak chci jet domů, musím se tady douklidit pokoj. Já už jsem včera udělala takovou velkou revoluci třeba tady v kabelkách. Já tady mám 3 kabelky, jo? Měla jsem jich tady asi 6. Něco jsem vyházela, něco jsem si dala na stranu, že prodám. Takže tak, mám tady ale ještě furt docela bordel, protože jsem si potřebovala včera večer ještě učit. Takže mi držte palce, abych napsala dobře test. A já pofrčím do školy. Já jsem si včerejší čokoládu ještě ani nesnědla, takže blbý, ale dneska máme 18. Takže si tady vyndám svou pralinku nugátovou, tady ta je strašně dobrá a rovnou si vyndám i rtěnku. A no, tak to zrovna asi úplně nevyužiju. Ne, že bych nechtěla nosit šedou nebo modrou, ale asi to není úplně moje volba barvy, ale třeba ji někdy zkusím. Takhle to dopadá, když přijdete ze školy hladový a víte, že se musíte najíst, ale doma nic není, takže jsem si udělala rychlý 2 toasty, tak se z toho snad najím a ještě jsem si udělala čaj. Tak já jsem se najedla a mám teď chvilku volného času, takže vám jdu sestříhat nový vlogmas. Tak doufám, že se vám vlogmas bude líbit. Jdu na to, rovnou ho i dneska vydám. Dneska máme úterý, za pár dní Vánoce, ty brďo, to strašně rychle letí, takže já jdu na to. Potom se musím douklidit pokoj a takový jako nezábavný věci, ale musím si to udělat, protože už to odkládám strašně dlouho, nemám na to furt čas. Tak teď na to mám asi tak ještě, no ty brďo, mám hodinu a půl, no tak to možná stihnu možná tak ten vlog. Video se renderuje, stihla jsem to vlastně do 12. prosince, dneska máme 19., takže už jakoby doháním tu ztrátu docela. No a prosím vás, přišel mi balíček, dohodnout se někdy s PPLkem je absolutně šílený, nedoporučuji úplně PPLko, ale přišel mi balíček od Mixitu, tak se dáme. Tak koukejte na to, já jsem to jenom takhle vyndala. Je, no tak já mám extrémně ráda směs. Tohle je směs oříšku a nějakého ovoce. Já už mám tak nějak uklizený pokoj, ale ono to nejde úplně uklidit, protože tady mám věci, které potřebuji vrátit do Zootu. Tady mám ještě věci z Instaxu, které si musím někam uklidit. A hlavně tady ty tašky, to jsou ještě z našeho bazaru. A tohle to všechno je oblečení, které já nechci, které chci prodat, kterého se chci zbavit. Tady toho nejenom to tam mám tak jako pohozený. Jenže já nevím prostě, kam to mám dát. Něco jsem stihla hodit na Vinted, něco ale ne. Takže vám teď rovnou můžu říct. Tak budu moc ráda, když se kouknete na můj Vinted. Tady máte všechno, co teď momentálně prodávám. Něco jsem tam nestihla nahodit. Něco možná je už teď prodaný, já nevím, jak to přesně všechno je, ale budu moc ráda, když se kouknete, pomůžete mě se toho zbavit, takže dole budete mít odkaz, anebo normálně se jmenuji Makina 016. Tak jsem byla na chodově, tátovi pomoct vybrat mamce vánoční dárek. A vybrali jsme ji tak nádherný a já ji ho tak strašně závidím, protože jsem jí chtěla koupit celou dobu nějakou kabelku, nebo jakoby tátovi pomoct vybrat a on jí bude dávat tu kabelku. A vybrali jsme v Karl Lagerfeldově úplně nádhernou. Tak jako třeba ji dostanu taky, najdem si srandu. To asi těžko, ale pane bože, je úplně úžasná a teď už jdu do metra a jedu za Lukášem. Tak jsme na trzích a ještě k tomu začalo nádherně sněžit. A já jsem si vzala tady ten Instax a fotím nějaký fotky, zatím je to úplně super. A prostě to je tak hrozně roztomilý, když takhle nádherně sněží do toho ještě. Ahoj všichni, já vás dneska moc zdravím, já jsem byla ve škole poslední den v tomto roce, nevěřím tomu. A teď jsem si rychle byla vyměnit kabelku, protože jsem samozřejmě do školy měla velkou. A teď už potřebuji jenom malou, chci si vzít Instax, takže pojedu zpátky do centra, mám schůzku s Míšou, jdeme na oběd do Delmartu, něco dobrýho, zdravýho a potom mám ještě nějaký nákupy vánočních dárků, poslední asi a tak, takže to máme. A ještě máme 19. dneska, takže si otevřu čokoládu. Počkat, tak máme 20, je, já jsem se spletla, my nemáme 19, ale 20, takže to je tady.
A máme hvězdičku. A ještě si vezmu tady 20. Co mě překvapuje, že je tady docela hodně výrazných barev, což jako je super. Takže tady to je nějaká výraznější růžová. Takže já se dozbalím do tady ty maličký kabelky z toho Primarku, já ji úplně zbožňuju, nosa, abych ji pořád, je úplně nejlepší. Takže se vezmu tu. Tak teď jsme na jídle s Míšou. Míša to asi bude jíst takhle jenom pustil, protože se zapomněla příbor. Jo, jsou tam u toho. Každopádně jsme si řekli, že si musíme dát něco zdravého, že jsme teď nejedli úplně jako zdravě. Takže i vodu jsem si vzala, takže to je náš obídek. Tak já už mám za sebou schůzku s Míšou a teď vlastně jsem na Chodově. Mám tady úplně rychlou schůzku s Tereskou z dříve z Babylodži, teď s barvám neutečeš. Jak jsme dělali spolupráci, tak nám chce, nebo mě vlastně i Aja chtěla něco předat, takže se s ním mám vidět. A teď potřebuji ještě dokoupit poslední nějaký vánoční dárky. Chci do Yankee Candle tam koupit nějaký věci jako do auta, nějaký vonavý věcičky. No a potom musím domyslet něco pro tátu a já prostě nevím co. Takže by bylo super, kdybych něco našla. Tak mi držte palce. Koukněte, tohle mi donesla Tereska, z barvám neutečeš. Strašně moc ti děkuju. Zase mám co papat a tady ty donuty já úplně zbožňuju. Tak jsme dorazili domů a Andrejka je nějaká unavená. Já jsem spala 5 hodin minulou noc. No, takže je tady zachumlaná v mém vánočním povlečení, protože včera večer jsem si ho tam konečně už dala. No to brzo. Jo, no, jakoby brzo, když Vánoce skoro končí, ale no to nevadí. Mně se to líbí, já si to nechám do nového roku, třeba prostě neřeším. No, tak dobrou noc. A jako je tohle normální, já jsem přišla a bylo uklizeno. Ale tak já zítra se zvůdy. Hej, ale to ne, no to asi ani nebudu ukazovat. Dobrá, nám k snídaně udělala vánočku. Už jsme se vzbudili s Ajou a jdeme natáčet video. Jo, za chvíli, až se umejeme. Tak už jsme s Ajou dotočili naše video a měla teda už vody dávno, ale ono to tak jako vždycky by, jako, nevím, mě přijde, že to vždycky dopadne tak, že... Oblíkám ponožky a tam vypadám strašně divně. Vždycky to dopadne, takže si řekneme, v kolik vody jdeme a nikdy to tak nedopadne, takže jedeme asi za 15. A já spěchám! Jedeme asi za 15 minut a já dneska se vidím s Lukášem a jedeme na brusle, takže se moc těším. No, ale tak jako když někdo nestihne Insta stories, tak jako co? No, takže tak. A ještě se mám vidět s Terkou, mám jí předávat dárek na Vánoce. Terka Maki. Kamarádka ze školy. Dobrý, tak jo, tak to je zatím všechno. Šli jsme bruslit, už prosím asi půl hodiny, já vypadám nádherně. Hej, to jsme nemohli říct, že mám tady totálně rtěnku. Máš tady totálně rtěnku. Takže už brusíme nějakou dobu, já vypadám úplně šíleně, jak už brusíme asi půl hodinky. Tady na Spartě. Jo, jo, na Spartě. Jak se ti tady líbí? Zlato. Pohoda lustra. My jdeme ještě chvíli bruslit, mám stylové brusle. Nejradši bych si vzala tady to, co má tady ta paní, ale to nevadí. A vítejte u předposledního vlogmasu. Se vám včera vůbec neozvala, protože jsem byla jenom doma, užívala jsem si posledního dne v Praze, pohody s Lukášem, s přítelem. A taky jsem balila všechny svoje vánoční dárky. To vám ukážu, protože já jsem to potřebovala udělat strašně narychlo, než jsme odjeli právě do Liberce, takže já vám to určitě ukážu, až si je nějak vybalím. Teď už jsem teda v Liberci, pokud někdo sledujete moje vlogy opravdu dlouho, tak si pamatujete, že jsem dřív natáčela vlastně, že jsem tady seděla, takhle. Jinak mě strašně mrzí, já jsem nevzala adventní kalendáře, takže poslední 2 dny, vlastně 3, bohužel neuvidíte, protože my jsme měli tak plný auto, my máme maličkatý auto a my jsme táhli tolik věcí, že prostě možná by se to tam nějak narvalo, ale já už jsem neměla sílu rvát do auta další věci. Fakt to bylo úplně šílený, protože všechny dárky jsme táhli s mamkou, nějaké věci, co jsme potřebovali, jídlo, cukroví a tak, takže chápete, doufám, že to prostě bylo jako složitý. No a co mám dneska v plánu? Vlastně jakoby vůbec nic. Dneska mám v plánu
sestříhat to video jedno, to už mám jako hotový, sestříhat druhý video a potom bych chtěla jít nahoru na běžící pás cvičit. To je úplně všechno, protože to bude takový šílenství, jak budeme všichni strašně moc jíst a tak, tak jako tomu chci aspoň pomoct tím, že budu aspoň půl hodinky běhat. No a oproti teda v Praze, tak tady aspoň trošku sníh je, jako ne nějak moc, ale aspoň trošku. Tak mám hotová vánoční kvíz s Ajou, vyjde dneska v 16.30 a jdu stříhat vlogmas. Tak vlogmas je hotový, právě se konvertuje, dám ho nahrávat, ještě vlastně dneska vyjde, to znamená pro vás včera. A já už teď jdu na jídlo a máme opravdu zdravé jídlo a vám ho ukážu. Máme smažák s tatarkou. Ahoj Luky, už jsi tu dlouho nebyl, jak se máš poslední dobou? Jak se máš? Teď tady doděláváme ještě linecký, jedno už je v troubě, jedno se dodělává a tady máme ještě jeden pekáč, tady už máme cukrovíčko, už trošku vyjedený. Já jsem se teda rozhodla, že budu každý den cvičit, jenže tady v té posilovně naší je strašná zima, ale úplně šílená jako. Takže, no doufám, že se rozcvičím, musela jsem si vzít legíny i mikinu prostě, jaká je tady zima. A já jdu dneska jenom na pás, nebudu cvičit žádnou jako Jillian nebo něco, vezmu si boty na cvičení, mě tady je hrozná zima, tady je podle mě třeba 15 stupňů jako. A jenže když se tady zatopím, tak prostě do půl hodiny, co já tady budu, tak to jako nepomůže vůbec, takže to zvládnu bez toho. Tak mám hotovo. Dala jsem si 30 minut běhání, nebo teda spíš jako rychlochůze, 100 dřepů a 40 chybů, nebo teda lehsedů, no víte co myslím. No, nejsmutnější je vždycky, že potom prostě úplně nadšená se jdu podívat do zrcadla a jakoby není tam žádný rozdíl, protože logicky po jednom dní tam ten rozdíl ještě není. Tak jsem se teď koukala, byla jsem smutná, jak to, že už jsem jako nezubla 5 kilo. Nevadí, tak zítra znova, ale já vím, že stejně nemůžu jako zubnout, spíš jenom nechci ještě víc jako stloustnout, protože teď za poslední dobu jsem na to hodně kašlala, jedla jsem úplně všechno a fakt už je to na mě vidět. Už to máme skoro, ale mamka koupila hnusný strom, takže to celý po. Ježiši, děláte si... No, jako tady prostě větve nefungujou trošku a zapomněli jsme na takovýto chmíří tadyhle to. Nevím, no, takže to je takový... Vypadá jako velký hovno. A ještě nám chybí ta hvězda, nebo co nahoře, špička, tu jsem nevzala, takže tam budem se dělat pro něj. Pane, nedodělaný celerk. Jo, co? Maminka dělá celerk. Nedodělaný celerk. No já vím, dobrý, no tak jako... Ale já myslím, že je lepší, když je to tvrdý. Určitě nedělej celerk. Dejte mi vědět, jestli já si dáváte do bramborového salátu šunku, protože mi to celé absolutně nechutný. To tam nedáme špičku. Proč můj bratr pouští vlogmas a všichni na něj tady koukat. Já nechci, já se cítím prostě trapně. Můžeš... Markéto, nech to! Lukáš, já ti nevěřím, že ty se na to fakt chceš koukat.